Takže dobrý den, dámy a pánové, my bychom chtěli zaprvé poděkovat našemu pamětníku Františku Janáčkovi, že byl ochoten s námi spolupracovat a že jsme se mohli podílat na tomto projektu. Zajímá nás historie druhé světové války z pohledu vzpomínek našeho pamětníka jako dítěte. V celku jsme s naší prací spokojeni a je to něco nového, co jsme se mohli vyzkoušet. Ve videu jsme se seznámili s životem pana Františka Janáčka a jeho rodiny. Pověděl nám o jejich domu, zaměstnání, ale také o tom, že doma schovávali během druhé světové války 17 partizánů, kteří přišli ze Slovenska. Jelikož měli s sebou rádio, tak dostávali informace z Kyjeva, kde bylo partizánské sídlo. Po několika dnech dostali rozkaz z Kyjeva, aby odpalili německý vlak, který se jim úspěšně podařilo odpalit. A ještě jednou bychom chtěli moc poděkovat panu Františku Janáčkovi a všem, kteří se na projektu podíleli, zejména panu učiteli Skalníkovi, za uskutečnění tohoto projektu.